Vítejte v dalším dílu našeho pořadu. Náš host se bohužel nemohl dostavit, protože má angínu a tak dále. Takže vás budu bavit já. Jděte někdo otevřít. Ach jo, to je bez něj nuda. Pojďme ke zprávám. Včera večer došlo v Praze 5 k přepadení. Byli 3 a jeden je zatčen. Muž jménem Petr Novák a zbývají další dva. Pomozte policii pomoct na linku 155. Dnes o půlnoci došlo k vraždě 65-leté matky a dvou děti. Obviněn je Václav Korovský, který byl obviněn před 25 lety. A to je vše. Díky.